Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Ktero, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude bohužel bez webky, protože než jsem šel natočit tady to video, tak na mě vyskočila notifikace, že nemám aktualizovaný OBS a nejde mi prostě webka, takže hold, uh, už se mi to nechtělo dělat před videem, takže dneska bez webky, aspoň a tady máte krásnou 113, což bude dnešním náplněm, uh, dnešní náplní uh, hashtagu NDRT, nejlepší diváckých replayů týdne. Mám tady opravdu libovou bitvičku od Ladislava 2008 CZ. Já si myslím, že po tom, co dokoukáte tady tu bitvu, tak se všichni shodneme na tom, že Naprosto zasloužená pozice v této divácké videosérii. Je to 113, je to na Himmelsdorfu, je to v desítkoj matchmakingu, dvě devítky. Uh, paradoxně tady není ani za stolik hevin, jsou to jenom tři heviny e-kilo, uh, 57 hevina, pardon, a joch. No a 113 se píší. nebo takhle, troufám si říct, že 113 je jedním z nejlepších tanků právě na Himmelsdorf. Je to daný tím, že máte velmi dobrou pohyblivost, tím pádem pokud se vám stane to, že pojedete na heavy flank a nepotkáte tam jediný tank, což se děje málo kdy. Tak máte pohyblivost na to pušnout dopředu, zároveň máte velmi dobrý DPM, -ko, tím pádem jste schopni se skvěle přestřelovat, což právě uh, ještě tomu napomáhá fakt, že Himmelsdorf je pravděpodobně nejkorido nejkoridorovější, Strašné slovo, nejkoridory, nejkor, prostě mapa, Uh, mapa, kde je nejvíc koridorů, prostě se tady potkáváte face-to-face -face v, těch, v těch uličkách. A uh, to dělo, nejen, že má skvělý DPM, -ko, tak má taky velmi dobrou pene, dobrou alfu a uh, docela dost silný hity. Takže jste viděli, že tam uh, Ládě tady krásně tam hitem poslal na kopulkové stovky. Uh, hlavně trefil ten weak Spot. Uh, já 113 osobně mám fakt hodně rád. Je to jedna z mých oblíbených desítkových heaven. A tady bohužel uh, se stala nepříjemná věc. Takhle, ta e S-tovka měla pravděpodobně stockový dílo, nebo co jsem si všiml. Pokud láďu trefila ta S, e, teď si nejsem jistý, jestli dostal ráno od té shitbarny, nebo od té e S-tovky. Uh, každopádně, pokud dostal za 460 plus minus, tak to znamená, že ta e s má stockový dílo. Ale teďka, to je blbý, uh, pušuje tady 5 sumhevina, pušuje tady ta shitbarna. Score je velmi špatný, prohrávají o tři tanky, je to 03. Ale, ta 5 na sem najde před 3... Uh, Uh, heaviny, z toho dvě z nich jsou full HP. Takže 5.7 Hevina to neměla vůbec dobrý. 5.7 Hevina tady umírá. Ládě má 14 nabouncováno, 3000 damage. Moc pěkná rána, high roll. Uh, škoda, že někdo z jeho spojenců tu shitbarnu uh, bouncnul, Jakože vysloveně bouncenul. Uh, to byla dosa škoda, mohl být uh, mrtvej. Tady Estovka nemá toho dílo, zmýlil jsem se. Uh, má klasický top, teďka mu poslal za 611 a ta bitva do Týhle tý chvíle fakt vypadala v podstatě prohraně. Uh, bylo, to, uh, bylo to 3v6, teďka teda Láďa zabíjí tu shitbarnu, uh, samozřejmě kouká kolem sebe. A když si to teď pozastavíme, tak, tak málo kdo by asi řekl, že tahle bitva jde vůbec nějakým způsobem skončit vítězně. Uh, Láďa 1400 HP, ve 113, 1900 HP je 7, uh, 2200 HP mouse a to je všechno. A teďka enemy team. Grill 1000 standard Full HP, uh, Ekyčho 600. Ten joch je taky Full HP a ta 5-4 nevíme, kolik má. Uh, naštěstí tady přichází Lucky Bounce, dobře, joch dostal nějaký rány byl zpět. Ale uh, furt to je velmi uh, nepříjemný soupeř. Možná dobře pro láďu v tomto případě je že, je, že má ten joch dvou ranku. To je hodně dobrý, protože Láďa má s tou 113 DPM. -ko, ale joch s tou dvou rankou nemá. S tou tří rankou by to ještě bylo docela v pohodě. Ale teďka v momentě, kdy je ten joch vystřílený, tak Láďa může nabít adrenalin, jak tady opět uh, další lucky bounce od té s ale samozřejmě štěstí. Patří k takovýmhle bitvám, uh, nehledě na to, že 113 je stroj, který rozhodně má jako dobrý armor. Má dobrý armor. Takže tady další bounce od té s protože třetí bounce od téhle s Láďa má tu dobu na cinkáno 3300 damage. Na střílených 7000 uh, a z 3v6, zatím tak jako mlehounce stáhli na 2v4. Tady bohužel nepadl roll. najíždí na Láďu tady ta 5 čtyřka. naštěstí bouncoje Láďa, dává ránu, standard umírá na tu IS-7. A tady to dělá velmi dobře, nenechává si najít tu 5 4 na bok, pořád se snažil koukat kolmo a teďka, teďka to už vypadá fakt špatně. A dostal tady nepříjemný high roll od Grilla, který má za play Adrenalin, to znamená nabíjí fakt velmi rychle. Grill s Adrenalinem nabíjíme sem 8,9 nebo něco takového. Naštěstí, za pomoci tady ty IS-7 zabíjí toho Grilla. Kooperace těle těch dvou hevinládí a právě ty IS-7 Tý, tý bitvy byla naprosto famózní, protože oni otočili 3v6 bitvu na 2v1. Oba mají uh, dohromady 6 killů, to znamená všechny killy v této tý bitvě. A teďka jenom, jestli se dá ládě toho Redliho. Ta píkne, on ji zabíjí. A na damage counteru se nám ukazuje 8600 damage. 3600, 700 nabancováno. A ukázkový otočení hry. Já si myslím, že tato bitva je průběhově, nebo takhle kombinací průběhu a výsledku a ještě faktu, že to je v rankedech, jinak chci vidět ty bodíky nahoru. 68 bodů nahoru, krásná bitva. Tohle myslím si, že je jedna z nejlepších bitev v této divácký videosérii, kterou jsme tu zatím mohli vidět. Já Láděvi obrovsky moc krát děkuju za, uh, za, uh, za tenhle replay, bylo to samozřejmě MK Válečník, High Caliber, Redly Walters a uh, Ocelovka za nabouncovaný damage, 8600 na cinkáno, skoro 3000, 8600 na stříleno, pardon, uh, 3700 na cinkáno. A uh, moc hezký kredity, a samozřejmě naprosto dominoval výsledkový tabulce. Takovýhle bitvy se v ránketech vidí málo kdy. A já ještě jednou gratuluju uh, Ladislavovi 2008. Z, za uh, Nebo k moc, moc hezký bitvě. Tak jo, já doufám, že se vám tady ta bitva líbila. Pokud i vy máte nějakou hodně pěknou povedenou bitvu, tak mi ji určitě pošlete na Discord. Uh, na Discordu samozřejmě mi ji posílejte do roomky uh, hashtag Ripleje a nebo na Discord do PMK. Budu moc rád, když mi vždycky k tomu replay pár slov popíšete, co se v té bitvě stalo a ti nemusím každý replay otvírat, projíždět, prostě pomozte mi v tomhle tom. Děkuji vám moc krát a vidíme se u dalšího uh, nějakého videa, streamu a příští pondělí u dalšího hashtag NDRT. Těším se na vaše bitvy. Zatím se mějte a ahoj.